Údolím řeky Dyje pluly klidně srpnové mráčky, kde si za nimi pokukovali na matičku zemi Max Ernst a André Breton. Kývali hlavami a chvílemi na sebe významně mrkali. Rozhodně dávali najevo zájem. Co to tam ten karistek zase dělá? Chapelle de la Sûre. Tady ji máte. To byl můj dluh, co jsem nosil sebou po celý ty léta a vrátil jsem se vám tuto kapličku vyzdobit a dávám ji lidu všemu. Snové sekvence mytologických krajin brněnského rodáka, malíře a sochaře Lubo Kristka opět ožily uprostřed lesnaté krajiny téměř na konci světa při hranici s Rakouskem. Vložil jsem to vlastně do takových 3 elementů, 3 obrazců. Zase samozřejmě původ je moja nějaká snová vidina, nějaký snový sekvence, jako vždycky po dobu skoro už 30 roků. Zřícenina hradu Frenštejna a tisícovka diváků od nás, z Rakouska i Německa, vstřebávala koláž skutečnosti a snů a provázela nymfy i Lubo Kristka z jednoho živlu do druhého. Snová kompozice vznikla propojením 3 elementů – vody, země a vzduchu a umocněná hudbou Otakara Olšeníka i vystoupením mnichovské divadelní skupiny Chůdeři vtáhla každého až na práh duše umělcovi. Vše vrcholilo otevřením lesní svatyně, kapličky vytvořené přesně v duchu Lubova postsurrealistického výtvarného názoru. To nebyla spontánní záležitost, tedy André Breton by asi mě zřejmě mezi svý nevzal, protože hodně dlouho jsem přemýšlel, jak a to proč, to je otázka, bych řekl, biotopu. Já jsem měl takový pocit, že čím víc jsem si uvědomoval, že to tady sem prostě musí, tak to zřejmě asi záleželo na tom prostředí tady, že jako mně připadalo, jako kdyby to tady všecko pro mě, pro tu kapličku bylo stvořené. André Breton pokýval uznale hlavou a vydal se na další ze svých pravidelných procházek po místech, kudy vál vítr surrealismu. A my s Lubo Kristkem jsme vrátili noc opět do jejich kolejí. Začala neděle.